Ahoj Honzo a Milane, tohle je pro vás a předem se omlouvám za ten konec. Takže tady to by asi bylo, protože já už asi fakt nevím, co tady povídat. Omlouvám se předem za ten baráček nic moc. Stavil jsem to takových 30-15 minut, nevím prostě, ale vím, že to není nic moc. A zatím ahoj.